Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu ještě chvilinku míchat karty a podíváme se na to, jak to v tom lednu máte. Nevím, chodí mi tady u vás říct, že pokud jste neviděli začátek tohoto videa, že jste ho přeskočili, tak tenhle výklad nebude mít pro vás smysl. Jo, tak jenom to zmiňuji. Tak, budeme se na to podívat. Ryby. A ještě mám asi ty hromádky předělat. No, musím vám říct, že vykračujete tak nějak s podťatými kotníky, s krvácejícími kotníky. Chodí mi, že jste jaksi něco podcenili a ono vám to, ty kotníky, podseklo. A to je jakoby pravda, nějaká obecná, jo. Mohli byste si říct, že to není vaše osobní pravda, ale pravdou je, že vám někdo podetnul kotníky. A pokud jste viděli někdy nějaký film, kde někdo někomu podetnul kotníky, teď mi napadá Kill Bill třeba, no tak víte, že to jaksi bolí a že se už asi těžko zvednete. A je tady vidět, že jste si mysleli, že ve vaší pozici se vám to stát nemůže. A najednou jste třeba venku z firmy, ve které jste čekali, že budete dalších 10 let. A je to vlastně podtržení vašeho postavení, kde jste preferovali svůj analytický vhled. A je to o tom, že jste mu dávali velkou moc a velkou sílu, ale ta se obrátila proti vám. Už tam bylo tolik jako kalkulu v té práci,
že ten kalkul nešel v podstatě uhlídat a hlavně to byl boj o moc. Ten boj o moc způsobil to, že se objevil nějaký vnější nepřítel, ten vnější nepřítel byl skrytý, utěl vám ty kotníky a vy teď jakoby vstupujete do toho nového roku s tím, že se pomalu jako plazíte po té zemi. Jo? Řekněme v nízkém postavení. Možná se po dlouhé době ocitli nezaměstnaní, možná tak. Když se dívám, co proklamujete, tak je to, že za to nemůžete. Proklamujete, že za to můžou vnější podmínky, restrukturalizace, že za to může někdo jiný, někdo nový, kdo nastoupil do té firmy, jo. Ale vlastně se vylháváte z toho, že tam odpovědnost ležela na vás, že kdybyste měli jinou energii, že by se tohle nestalo. Tady jste si vlastně zavařili sami tím, že jste si vytvořili negativní karmu. Když se dívám, co tím realizujete, tak tím vlastně realizujete něco jako nové štěstí pro sebe. Jo, že byť to teď není jako vidět, tak touhletou energií jste si vyrealizovali nové štěstí. A poměrně velké množství sexuální energie mi chodí. Takové to neukojitelné. A co ještě? Ještě mi chodí říct velkého nepřítele. Jakože a nepřemožitelného nepřítele. Že tím, že se dostanete ven, tak tím ještě realizujete jeho nepřemožitelnost. Že budete koukat, jak se vám to mohlo stát, že najednou stojíte ne na tom slunci, ale na té zemi a koukáte na něj z dálky. Možná jste čekali, že s tím sluncem někam jako odlítnete, jo, že do nějakých velkých výšin. Třeba, že povýšíte a budete dostávat miliony, nebo jo, jsou tam takové jako velké přísliby. A když se dívám, co kopírujete, tak je to zajímavé, že kopírujete lži a rozhodněné věci, které jsou pravdivé. A mně chodí, že to je vlastně bonus, že se dostanete ven, odkud jste, jako kde jste chtěli zůstat, protože se budete moct konečně těch lží zbavit, pokud budete teda chtít. Protože když se dívám jako co přicházíte, tak je to upřímná snaha, upřímný zájem, upřímná chuť něco dělat. A přicházíte o postavení, které je relevantní vašemu věku. A přicházíte o duchovní rozměr toho, co děláte. A to, co se zakončuje, ještě mi chodí říct, že pokud by to poslouchal muž, přichází o ženu, jo? Pak by se zakončoval i jeho vztah tímhle s tím pádem. Zakončuje se tu éra ega pro vás. Jako ve všech myslitelných způsobech. Úplně mi z toho je horko teď. Něco ve smyslu, tak jsem si vystavěl pěkný jako oltář bohatství, jako úspěchu a ten teď jako je mimo mě. Přišel nějaký titán a vzal mi ho. Možná mi chodí, že pro vás bude dobrý sledovat následujícího titána. Nevím, kde ho budu publikovat. Asi by se to šlo odpočítat. Asi počkejte, podívám, jestli to tu náhodou nemám už rozepsaný. Ale myslím, že tak brzo ne. To bude ještě doba, než ho publikuju. Možná někdy v únoru. Určitě někdy v únoru. Podívejte se pak na Titána, tam bude nějaké další poselství, popřípadě se podívejte na toho, co už byl. To je jakoby o skryté síle bohu za karty. Podíváme se ale dál, komu přidáváte odpovědnost, tak
To je jako dodavatelům. Ať už nebesům, že dodávají tak mizerný realizované objednávky, nebo firmě, která něco nedoručila. Něco jako, že se vyvazuju ze zodpovědnosti, že jsem to neměl naskladněný. Nebo něco takového, chápete? Jo, že vlastně předávám odpovědnost na někoho jiného ve smyslu, že někdo mi něco nedoručil. Ale to je jenom výhovorek. Jako já jsem měl mít toto pořešený. To, co od vás druzí zjistí, je, že vlastně odcházíte. Jo, vy to vlastně sdělíte, i když ne přímo. Oni najednou ve vašich očích uzří jako zbabělost, že budete něco popírat a oni si vás ale už přečetli. Takže oni v tom uvidí tu pravdu, kterou vy ještě nedokážete jako říct, protože jste obestřeni tou lží, která pochází z toho kolektivního, kde jste byli, kde jste pobývali, pracovali, žili. Jo? A teď to ty druzí prohlédnou. No a když se ptám, co máte dělat, no jako přiznat barvu. Něco ve smyslu, vyhodili mě pro moji neschopnost, nebo rozešla se se mnou, protože jsem jí podváděl. Bejt jako upřímný, jako přestat hrát všechny ty komedie. Jo, to tady je úplně silně jako cítit. Pojďme se podívat, jakou duchovní zbraň dostanete od průvodců. Vrchní. No, jako nechci nic říkat, jo, ale tady pro mě je důležitá ta jako krev, která pro mě představuje tuto krev na této kartě. To odseknutí hlavy jako, jako kořene problému, protože tady kořen problému je vaše hlava, vaše myšlenky, vaše spojení na lidi, a teď to zase vztahnu k tomu, jo, co vám nedělají dobře a vy potřebujete useknout tu hlavu jako tomu té stvůře vašeho života, když to takhle řeknu. Berte to jako symbolicky, prosím vás, jo, já neříkám někomu sekejte hlavu, ale to doufám, že se tady nikoho nenapadlo. Ale je to jako duchovní nástroj, jako já se potřebuji poprat se svými fúriemi, vnitřními fúriemi. Potřebuju se odsekat prostě od strachu, úzkostí, těžkých energií. Jo, tak vzpomeňte si, jak Perseus useknul hlavu Medúze. Nemohl se na ní přímo podívat, musel se dívat do zrcadla. Možná se máte dívat do zrcadla a představit si, že to, co vidíte v zrcadle, už je v minulosti, že už to na vás nemá vlastně vliv. Takhle mi to chodí. Tak jsme se k tomu konečně dobrali. Tak, pojďme se podívat jednou kartou ze zlatého kartopádu, jak by nám to shrnul. Vyhni se možnému nebezpečí. Přijmi svoje stinné stránky, na co ještě čekáš. Takže to je jednoduše potvrzené to, co jsem říkal. Přiznejte svoji barvu, přiznáním a se poličtíte. Tak hodně odvahy přeju, hodně síly a upřímnosti. Pa, pa, pa. Got it.